pojďte na to. Ne, to ještě. Ne, ono to z dálky vypadá, ale pojď ještě kousek, pojď. Pojď. Pojďme mu zatleskat. Robo, minulý rok. Pozor, hezky. Když není vyhnutí, tak samozřejmě můžete si jet po trati do... Tak, kejvnou, červená, jedem! Tady to vypadá nadějně. Hele, někdo tady chce to pivo! Zdravý výsledek.
Tak si ta svítí, kde je to bílá? Hezky, pojď, hezky, ale jedna pára. Jest, pojď. Za tohle může košile, že byl takhle vysoko. Máš styl? Tak to tam i drápeš. To ještě jde. Hele, jede dál, pojď. Vyhrál Pavel. Tak uvidíme. Pojď, podívejte, jestli se mu po druhý podaří vyjet až nahoru, nepodaří. Je to škoda, ale... A pojď, jdeme! Pojď! Tak co? Já to vidím, že jo! Ne, ještě ne! A škoda, kámo, dobrý, ale dobrý! Hele, on ten soudek má... Petr Čermák, Marek Šimeček jde! Ano! Hele. Tam to pěkně nakopává teda. Ej! Kodža. Ale hele, tam se furt s tebou a nedá... Pojď, Roberte! Koukej, Robo, jede nahoru, vidíme, jak to má. To dá. Jo, ještě. Škoda, nevadí. Je to v cajku všichni v pohodě. To v pohodě. Sleduj to bez popruhu.
Naduj. Naduj to, jo. Co jsem říkal? A druhá kláda. Vypadá to, že sakra, sakra, nestavíme. Závěr. Neuvěřitelný. Pojďme za dneska, přátelé. Velký potles. Paníme, paníme. Neuvěřitelný, jak Petr Bartoš rychle startoval. A ve stejném místě. Ve stejném. A je to neuvěřitelný! Tak máme tady další borce. Romana s 93 a Dominika s 97. Roman si samozřejmě volí trať. Yeah.